To jde s váma životem jako balván. A když sedím tady, často si na to vzpomenu. Že ale tak už nějak vyrovnaný s tím, jaké hrůzy si dělí. Většinou je to v noci, když nemohu spát, tak se mě to všechno prostě, jak film, točí znovu před zraky. Vždycky si říkám, jako když už to přestane, jako jo, že když už začnu to vnímat jakoby trošku víc jako zpovzdálí. A ono to pořád nejde. To člověk neví, co si teda má myslet, jestli je to osud, anebo nevím. Ležáky, Český Malín, Leskovec, Prlov, Vařákovy paseky, Leskovice. Tato a mnohá další místa potkal během druhé světové války stejný osud jako Lidice. Mrzačení, zabíjení, zžírající plameny. Z míst života zbyla místa ticha. Přežít znamenalo jen zdánlivou výhru. Ti, co si zachránili životy, mají hrůzy dodnes vypálené do svých duší. Propsané do životů svých dětí a vnuků, jako kdyby se válečná bolest otiskla do celých pokolení, až do jejich genetického kódu. Válka produkuje agresi, nenávist, je to vyloženě špatná věc. Válečný konflikt a vůbec samo o sobě vlastně jakoby produkuje jenom negativní emoce. Tam nic pozitivního nenajdeme, co by mohlo jakoby ulevit člověku, který je v takovéto zátěži. A většinou to není jednorázové trauma, ale je to trauma, které trvá, které jakoby opravdu denodenně je člověk vystavován nějaké velké stresové situaci. A tam může dojít opravdu k úplnému kolapsu. Protože ta zátěž je tak silná, že ji třeba vydrží jenom pár dnů nebo pár měsíců a ten člověk zemře. Na začátku ležácké tragédie stojí radiostanice Libuše, která spojovala protektorát s druhým odborem Ministerstva národní obrany v Londýně. Radiotelegrafista Jiří Potůček z operační paraskupiny Silver A díky ní vysílal z kamenolomu Hluboká u Ležáků. Odtud se v lednu 1942 poprvé spojil s exilovým velením. Manželé Šťulíkovi z Ležáckého Mlýna Potůčka i jeho kolegy z výsadku podporovali. Nejdříve potravinami, nakonec ve Mlýně našla útočiště radiostanice i výsadkáři. 16. června 1942 se gestapu přihlásil Karel Čurda z výsadku Out Distance. On sám o ležákách nevěděl, ale přes jím prozrazené lidi se pardubické gestapo nakonec dozvědělo o Ležáckém Mlýnu. O manželích Šťulíkových, kteří v té době měli dvě malé dcerky, Marii a Jarmilu. Půjdeš s námi? Poslím. Babi, takže ta vysílačka byla nejdřív v kovárně, tam nahoře, že jo? A potom ji donesli do Mlejna, protože někdo říkal, že do půl roku bude konec války. Ten pokřik od vysílačky můj tatínek donesl do Včelákova k mojí babičce a dědečkovi a to byl hrozný nápad, protože tím pádem všechny zatkli. Němci postupně zatýkali ležácké obyvatele, včetně dětí. 24. června bylo odvezeno do pardubické vily Zámeček celkem 33 dospělých a 13 dětských zajatců. Ležácké domy Němci vyrabovali a podpálili. Dospělé na zámečku zavraždili. Děti odvezli do tajného útulku gestapa v Praze, kde prošli mrazivým tříděním. Buď poněmčení, nebo smrt. A smrti unikly jen Marie s Jarmilou. Obě byly poslány do průchozího tábora v polské Lodži a potom do německých rodin. Jarmile byly 2 roky a 7 měsíců. Poprvé, co si pamatuju, že to muselo být v Polsku, v nějaké velké umývárně a že jsem tam chodila s
větší dívkou a hledali jsme něco k jídlu. To bylo úplně první a pak zase nic, až potom, že mě pan Petl vezl k ním do rodiny autem. Paní Petlová měla již dvě své vlastní děti. Váhala, jestli si má vzít ještě další. Na její žádosti přivezli dvě holčičky a ona podle toho, jak se budou chovat k jejím vlastním dcerkám, že si vybere. Takže tady si vybrala maminku. To furt se mnou někdo strkal a vstěhoval, takže já jsem byla takové dítě, že všeho jsem se teda skoro bála, bych řekla pravdu. No, kam mě dali, tam jsem byla prostě. Ale otázka je, jestli to, že kam je dali, tam byla, ji zachránilo život, anebo se to u ní jakoby vyvinulo až s tím prožitkem a poznáním, když budu takováhle, přežiju. Děti, které vlastně prožily tato válečná traumata, kdy ztratili vlastně veškeré třeba příbuzenstvo nebo došlo vlastně k ztrátě matky, tak úplně v té první fázi museli prožívat obrovské zoufalství. Teď se dostali do rodin, kde vlastně nerozuměli jazyku. To znamená, že jedno velké zoufalství vystřídalo druhé. Oni pořád neměli žádnou bezpečnou osobu, ke které by se mohli vztahovat. A když už vlastně jakoby došlo k vytvoření nějaké vazby v rámci třeba té německé rodiny, tak po určité době vlastně došlo znovu k přetržení těch vazeb, které si tam vlastně to dítě vybudovalo a bylo třeba navráceno zase zpět sem. Takže ta traumatizace byla taková jakože nekonečná. Třeba maminka žije teď de facto ve třetí identitě. Ta první byla Jarmila Štulíková, pak byla etapa Kamila Petl, a pak ji sem přivezli a řekli, ty seš Jarmila Štulíková. A nakonec jeden radostný záběr z Trizny. Jarmila Štulíková je první ležácké dítě, které se podařilo právě nalézt v Německu. Když jsme o přestávce svačili chleba, buď to s povidlama nebo se sádlem, jiného se asi nedalo svačit, tak jsem se otáčela na všechny strany a pořád jsem říkala guten appetit, guten appetit. Takže jsem všem přála dobré chutnání. A třeba je mi smutno, že člověk, kterému bylo 80 let, který si tímhle vším prošel, přesto třeba ho trápí ty otázky, proč si vybrali zrovna mě a ne mou sestřenici. Když to byla taková hezká holčička. Když jsem šla třeba do školy nahoře v uličce, že jsem si tak vzpomněla a říkala, že kdyby tak maminka se vrátila, jaký by to bylo hezky. Tak. Když šli v druhé polovině 19. století v době ekonomické krize první Češi do volyňské oblasti na Ukrajině, bylo to s odhodláním najít novou obživu i novou vlast. Obdělat, zasít, sklidit. Žít v souladu s půdou a zapustit do ní svoje české kořeny. Založit vesnice, v nich školy, kostely, knihovny, postavit pivovary i mlýny. Na Volyni proudili tisíce Čechů, mezi nimi Alois Martinovský z Luštěnic od Mladé Boleslavy. I on zapustil kořeny v nově vzniklém českém malíně. Postavil mlýn, splodil tři dcery a jednoho syna, Josefa. Všichni sourozenci mého tatínka se narodili už tady na Volyni a tatínek se narodil v roce 1903 a byl poslední z těch sourozenců. Kolik jich bylo dohromady? 5. 3 sestry, které teda dědeček měl velkou fantazii, takže oni se jmenovali Víra, Naděje a Láska. Věra, Nadežda a Lubov, nebo Ljuba.
A pak byla Helena, ta zemřela a pak byl tatínek. Josef Martinovský se potatil, staral se o mlýn, udržoval češtinu, rozšiřoval vesnickou knihovnu. Se svou ženou splodil dceru a syna. Psal Českomalínskou kroniku. O 13. červenci roku 1943 napsal, že byl posledním dnem českého Malína. Tehdy bez zjevného důvodu vesnici obsadili německé oddíly, veškeré obyvatele vyhnali do ulic, oddělili starce, ženy a děti od mužů. Zvlášť vybírali silné, zdravé muže. I Josefova syna Alojze. Můj táta viděl, že berou tedy Alouška a táta řekl, já jdu taky. A to byl osudný vteřinka, kdy on se rozhodl, že se nenechá oddělit od toho syna. A tím se zachránili. Bylo jim nařízeno, aby tady v Malíně sehnali veškerý dobytek a shromáždili v podstatě ten majetek, tu úrodu, která tam byla, aby shromáždili na vozy a převezli tady do nedaleké Oliky, kde víceméně byl takový tábor nebo statek, kde sídlila německá jednotka. Až později teda se dověděli, že stejně v té Olice by je bývali zastřelili. A tam oni už nedošli, tam došlo jenom pár z nich, protože oni se využili toho, že se ve 3 hodiny spustil šílený déšť a bouřka a prý se úplně zavřelo nebe. A on vyprávěl táta, že vlastně ty koně a ty vozy se těžce jako vešly do toho úvozu, takže vlastně šli po stranách a ztratilo se přehled o tom, kdo je vepředu, kdo je vzadu a jak šli tím úvozem, tak vlastně se někteří z nich jako na sebe mrkli, dali si znamení a schovali se do křoví. Ale vlastně nevěděli, že ženy a děti, které jsou odvedené někde v tom ukrajinském Malínu, tak oni ještě zahlídli. Táta ještě je zahlídnul a ptal se, kam vás vedou. A ty ženy vůbec netušily, říkali, nevíme, říkají, že máme jít. To byly ženy, děti a starci. A když byli postupně tedy natlačeni do těch budov, kostela a školy, tak byla započata střelba do těch budov přes uzavřená vrata a následně tedy byli připraveni na to, aby ty budovy podpálili. Český Malín hořel týden. Zavražděno bylo 104 mužů, 161 žen a 105 dětí do 14 let a 4 Češi, kteří ve vesnici pobývali na návštěvě. Popelem lehlo 68 domů a 223 stodol. Každoročně si malínskou tragédii připomínají nedaleko Šumperka v obci Nový Malín, kde se část volínských Čechů po válce usadila. Libuška Čechová masakr přežila. 13. července byla shodou okolností s maminkou na návštěvě v nedaleké vesnici. Její bratr ale bohužel zůstal v Malíně. Šli jsme skoro do každé stodoly, kde jsme hledali bráchu, protože nevěděli jsme, kde je. A to, co jsem viděla tam, bych nepřála nikdy nikomu na světě vidět. Ohořelé kostry lidí, na dvorcích zabité ženy, zabité děti. Tam jsme bratra nenašli v tom českém Malině, tak jsme šli pak do ukrajinského Malina, který byl asi kilometr vzdálený od českého. A tam jsme šli přímo ke škole, kde údajně byli zahnáni muži a hledali jsme bráchu tam. Našli jsme ho vedle té školy, asi 100 metrů od školy, v obilí, plazil se tam a bohužel Němcům neunikl.
Byl to hrozný pohled. Maminka při pohledu na svého syna omdlela. Já jako 10letá žabka nevěděla, co mám dělat. Tak maminka zháněla nějaké desky, z kterých by se stloukla rakev, aby jsme bráchu mohli aspoň pochovat. Obřad nebyl žádný. Spousta nepříjemností, spousta strachu, spousta pláče. Většina těch mužů se vrátili zpátky, hledali ostatky těch svých rodin a postarali se tedy o to, aby se shromáždili do společného hrobu na Českém hřbitově u českého Malína. Začal rok 1945, konec války byl na dosah. Čím více se blížila porážka, tím bylo chování Němců brutálnější. Jejich výpady plné kruté pomstychtivosti byly vykonávány mnohdy bez zjevné příčiny, anebo proti lidem, kteří podporovali partizány. Jan Juříček s rodinou partizánům pomáhal z hlubokého vlasteneckého cítění. Během měsíců pod mlýnem vybudoval bunkr, který sloužil jako lazaret, sklad a partizánské středisko. Chodil sem i Jan Mária Hronek, tehdy 14letá partizánská spojka. Rodinu Jana Juříčka velmi dobře znal. Jejich hrdinství a tragédie se ho proto dotkly velmi osobně. Snad je třeba říct, že to byla akce brněnského gestapa. To vypracovalo celý plán přepadení Juříčka a Mlýna za spolupráce se zlínským a částečně sedinským gestapem. A tak dali dohromady asi 200 lidí. No, to bohatě stačilo na jednu budovu. V ranních hodinách to tady všechno obklíčili. Vyzvali mlináře, aby vydal partizány, což on neže odmítl, řekl mu, že žádní partizáni nikdy nebyli a nejsou. No tak to nepomohlo. Nakonec doslova vyvlekli tu rodinu. Tak, jak byli krutí a sprostí, tak byli zbabělci. Přestože věděli, kde ten bunkr je, nedokázali ani do něho vstoupit a vždycky tam nahnali někoho z té rodiny. Takže první byl Juříček, kterého poslali, vidět ty vaše partizány. On tak šel, no, vyšel ven a říkal, už jdou. Za ním vyšel ten agapitus Bláha se zvednutýma rukama, že se vzdává. Tak oni ho svázali, uvázali ho ke stromu a znovu na Juříčka, ať tam jde. Tak on šel. Jan Juříček musel jít do bunkru několikrát. Bylo to bolestné. Věděl, že vyvést partizány na světlo pro ně znamená téměř jistou smrt. A ještě ho tam znovu poslali, to už po čtvrté, a to už Juříček odmítl. Tak se kolem něho několik těch vojáků, no se nedá říct snad ani vojáky, shromáždilo, přesvědčovalo Bilího a když viděl, že s ním už nic nepořídil, on se s ním nevěděl, tak jeden mu přiložil pistoli ke spánku a zastřelil ho. Před zraky dětí a manželky. No teď co? Tak začali střílet zase do toho. To už všechno hořelo. Střelba přestala, protože nic se nedělo, nikdo nevycházel. Tak si vzpomněli na Janka Juříčkového a toho poslali zase pro partizány a ten už se nevrátil. Po pár doslova desítkách vteřin skonal, protože se nadýchal explodín a to otrávil se vlastně. Já vzpomínám velmi dobře. Bylo to už se dostali v tom údolí, měli hospodářství. Měli takový, že tam ten potok je i tak mlín a jinak takové řemeslo, byli to velice hodní lidi. Ale byli jsme si s tím synem a ještě s jedním kamarádem tady, jsme si byli blízký, tak jsme prostě kamarádili. Třeba den před tím, než vypálili, bylo pondělí velikonoční a byli jsme v kyně tady ve Valašské Polance.
Už je to tu za těch 75 let jinak. No a toto je místo, kdy jsem s Jankem Juříčkovým strávil poslední večer a chvíle. Oni, když už si s nikým nevěděli rady, tak se vrhli na ty děti a na mámu. Starší ta neřekla nic, tak si říkali, Maruška nejmladší, tak ta nám něco poví. Neřekla nic. A dokonce podle svědectví těch, kteří tu byli, mi řekli, buď řekneš, kde jsou partizáni, nebo ti mámku zastřelíme. Neřekla nic a oni ji zastřelili. A hned na to potom její sestru a pak ji. A zase takovým brutálním způsobem, takhle zblízka pistoli k hlavě, konec. Ale protože jsem tu několikrát za války byl a samozřejmě jsem zákonitě přišel do styku s těmi dětmi. A až s odstupem času, když jsem měl vlastní děti, teprve mi došlo, jak ty děcka byly úžasné. Jak to byly perfektně vychované děti. Jak byly ukázněné, pracovité, pilné, jak si pomáhali. To opravdu není, nejsou fráze, to není nějak zpěty, že to tady říkám. Prostě tak to bylo. A i tyto děti, které nic neudělali, byly popraveny, doslova. Já si kladu otázku, proč? Kdyby nebylo zrádců, tak to řeknu, naší krve, protože to byl Čech, ten malý Franta, ten druhý taky, tak ty děti žili a ta rodina Juříčkova by žila dál právě v těch dětech. Já jsem s nima dneska jednal, obrazně řečeno, a teď vidíte takové kousky, jak je ten kámen, co z člověka zbylo, zuhel na těle, tam jeden, tam druhý. Prostě to, ani jsme nemohli určit, kdo je kdo. A to teda na mě zapůsobilo strašně. A dodnes. Vidíte to i teď na mě. Já když tu přijdu, tak si připadáme, jakože jsem přišel na posvátnou půdu. Kdyby nebylo zrádců, konec války by oslavovalo i 23 obyvatel z nedalekého Prlova. Do osvobození zbývalo 17 dní, když vesnici obklíčilo na 600 německých vojáků, maďarští četníci i příslušníci gestapa z Vizovic, Vsetína a Zlína. Jarmile Ondráškové bylo v době vraždění 8 měsíců. Já myslím, že rodiče žili jako dobře, protože byli mladí, maminka měla 23 roku, že, a tatínek měl 25. Vzali se, no pak jsem se narodila já, že, takže asi měli se mne velikou radost. A tady už začala fungovat ta partizánská brigáda. Takže tatínek také jako pomáhal těm partizánům. Do partizánského odboje se zapojil celý Prlov. Prlovské rodiny partizánům pomáhaly se zásobováním i ukrýváním. A to se vesnici stalo osudným. V ranních hodinách oni ten Prlov celý obklíčili a na znamení se vrhli na ty chalupy. A začali ty lidi vytahovat z domů a hnali je do toho hostince. Přivedl je nějaký oškera, který přebýval s tím partizánským oddílem Jana Žižky a chodil a ukazoval jednotlivé lidi, kteří tam jsem spal, tam mě dali najest,
s tebou jsem sadil strom a usvědčoval ty lidi, kteří prostě pak byli umučení. Bylo to pro něho asi hodně složité. V 16 letech, kdy ho Němci zadrželi, mu slíbili, že pokud udá ty lidi, pomocníky, že bude zachráněna jeho rodina. A ti odsouzenci, kteří byli identifikováni, ty shromažďovali vedle v místnosti zvláštní, ti už prostě věděli, že je konec. No a když už konečně teda to ukončili, to vyšetřování, a už neměli nikoho, koho by označili, tak ten zbytek těch lidí, co byli v tom hostinci, natlačili doslova na tu stěnu tam, postavili do sálu stůl na ten kulomet, který byl připraven k palbě, a ten, co vedl takzvané vyšetřování, tak jim řekl, buď podáte nějaké informace o partizánech, nebo odsud nikdo živý neodejdete. To napětí, které prožívali, třeba i můj tchán to říkal, že to bylo strašné, že to nejde zapomenout do smrti. Ti lidi byli prostě tak stateční v tom už, co je potkalo, že nikdo z těch podolských občanů nezradil. Samozřejmě, když nic lidi neříkali, tak oni začali jinak. Odpočítávali čas a vždycky při tom odpočítávání ten SSák dával prostor, kde říkal, řekněte, kdo řekne dá informaci, bude okamžitě osvobozen a nejen, ale bude i odměněn. No, ale nikdo z těch občanů neřekl ani půl slova. Ale to hlavní, teprve je to strašné, mělo přijít. A to bylo v tom, že seřadili ty odsouzence, řekněme, průvod udělali a ten průvod šel tím plovem a vždycky se zastavili u toho domu, kdo z toho domu pocházel. Barák zapálili, je stříleli, naházeli je do toho ohně, některé ještě i živé, a tak postupovali a těch zastavení bylo 8. Maminka mě, že přiměla držet na ruči a tam, jak měli přistavenou tu malou světničku, tak tam byly takové ty valeské malinké okýnka. Tak mě, že údajně tím okýnkem měla vyhodit a tam byla zahradka pod oknama a tam jsem zůstala plačící ležet v té zahradce. Až bylo po hruze, až to všechno vyhořelo, tak se lidé potom scházeli a našli mě tam. Říkali bratranci, sestřenice mi říkali Jarko, si naše. Ale ten pocit pořád ve mně je takový, že jsem nepoznala svoji rodinu, opravdu. Když se tohle ztratí, tak ztratíte všechno ve svém životě. A tím, jak se naruší tahle ta první, vlastně nejdůležitější vazba, kterou my jako lidé máme, to je ta vazba k té vlastně blízké osobě, k té matce, tak ten člověk má pak celý život problém vytvářet nějaké opravdu bezpečné, zdravé vazby k ostatním lidem a vlastně se to přenáší i na tu další generaci. To znamená, že traumatizované děti v dospělosti, vlastně když pak mají své vlastní děti, tak na ně to trauma vlastně nevědomě přenášejí také. Pátého května 1945 začali obyvatelé Leskovic pod vedením Revolučního národního výboru odstraňovat německé nápisy, vyvěšovali československé vlajky. Poklidně odzbrojili německé vojáky a internovali je v místním hostinci. Odveta na sebe nechala čekat jen pár hodin. Němci vtrhli do vesnice, stříleli do lidí, zapalovali jim domovy, vysvobodili své vojáky z hostince a odvezli je do Pelhřimova. Jako kdyby jim to nestačilo, do vesnice přijeli znovu další den ráno.
Brutálně povraždili celkem 26 lidí a vesnici vypálili. Tady jsme přijeli do míst, kde začala toho 6. května ta druhá palba, když se Němci opět vrátili dodělat nebo doničit obec Leskovice. Rozdělili se na několik skupin a začali vypalovat. Tady vpravo nahoře byla rodina Vlachová, kde zajali pana Vlacha a manželku a nechali jenom starou babičku v té chalupě a mysleli si, že tam babička asi uhoří. Nebyla pohyblivá, tak oni ji tam nechali. A pokračovali. Od těch Vlachů vzali chalupu naší, to znamená rodinu Hrdouškovu, a ty slyšeli, ty moje rodiče, když vedli toho pana Vlacha, že přímo se ptala ta manželka, kam si mají stoupnout. No a oni rozkázali, aby šli dál. Přišli až dozadu před chalupu Kuzdasovu a tam teprve ukázali místo, tam ho zastřelili a paní zajali. Šli k nám a čekali s nataženýma kverama, že z toho ohně někdo bude utíkat. A rodiče byli v té vykopané vápené jámě. Ale když to schořelo a začalo to na ně padat, všechny ty živý uhly, tak se přeplazili sem do té stáje a tady teda se zachránili tím, že nevyběhli, že se nebáli toho ohně, protože ten SSák s puškou stál tady na dvoře a mířil a čekal, že někdo z toho hroznýho ohniště vyskočí. Ale oni byli pod tím dobytkem a tím se teda zachránili. Já jsem se narodila v Dubnu v roce 42. Tak mi byly 3 roky. My jsme přišli o chalupu, když teda tady vyhořely Leskovice, takže vyhořel i náš dům. Přišla jsem o otce. Ahoj, ahoj. Pěkně vítáme. Tak jak se máš, jak si žiješ? Mám se dobře, akorát, ahoj, že si žiju ahoj. Na vysoké noze. To je dobře. Dobrý den. Pojďte. Já si dobře pamatuju to, když jsme utíkali před tou katastrofou do lesa, kde jsme se ukrývali ve krytu. A pamatuju si nějak zřetelně, že pršelo na nás. Byli jsme do rána teda v tom krytu a ráno jsme odešli do vedlejší vesnice. No a tatínek teda ten se z krytu vrátil domů a nestačil utíct a tam přišel o život v chalupě. On byl schovaný ve chlívě a že tam Němci vtrhli a že ho zastřelili. Vyvedli na zahrádku a tam ho zastřelili, takže mám vzpomínku jenom tuhletu, že zahynul doma. Kdo mohl a měl doma nějakou místnost nebo něco, tak si nás rozdělovali po chalupách a tam jsme přežívali do té doby, než nám postavili ty dřevěné boudy. No a to si dobře pamatuju, protože to bylo tak jako utrpení. Měli jsme zimu, měli jsme hlad, neměli jsme nic. Jedny kamna, jedna místnost a pokud vím a mluvím s někým, tak ráno v zimě byla voda na hrnci, zamrzla. To jako nebylo jednoduché. Leskovická tragédie se v minulosti příliš nepřipomínala. Možná proto, že nebyl nikdo, kdo by se krutých vzpomínek nebál a dokázal o nich veřejně mluvit. Bolestně se totiž dotýkají všech, kteří německou zkázu přežili. I po 75 letech. No de facto jsem tyhle ty věci začal vnímat až ve škole. No maminky jsem se ptal ze začátku a nechtěla o tom mluvit.
začala plakat. Takže jsem už víckrát jako neobtěžoval se svýma otázkama. Já jen vím, že moje maminka, ta snad nosila jen černou barvu do konce života. Ta strašně nerada něco světlýho na sebe vzala. Bych vám pravdu řekla, já jsem tyhle věci nemohla ani dlouho číst. Přečetla jsem si až teprve teď poslední dobou, protože mě to nešlo. Ti přímí účastníci o tom nemluví z toho důvodu, že nechtějí znovu prožívat retraumatizaci. To znamená znovu jakoby prožívat ty pocity, které prožívali v ten den ty události, nebo v tu dobu, kdy prožívali ten stres. Nevracet se k hrůzám, dusit je v sobě. To znali přeživší z Vařákových pasek, kde na sebe v květnových dnech narazili nacisté a partizáni, kterým pasekáři z této osady poskytovali úkryt. Přestřelka znamenala padlé, po jednom na straně partizánů i Němců. Obyvatelé Vařákových pasek prchli do lesů, báli se kruté odplaty. Hitler byl sice mrtev a konec války byl na dosah, o to vzteklejší byli němečtí vojáci na ústupu. To byl den, kdy zrovna padal sníh, bylo škaredě, no a tak když už bylo skoro večer a z Valašských Klobouk slyšeli hrát muziky, protože už se pomalu vítali Rusy, tak prostě si říkali, no tak ti Němci asi už nepřijdou, že, tak se vrátili dom. No. A sotva babička donesla poslední peřinu, tak slyšela halt a přišli Němci. Ptali se, co se stalo, no a tak babička jako a všichni, že nic neví, že prostě neví, kde jsou partizáni, neví, kde je Němec, no, takže začali vypalovat Vařákovy paseky. To si do dneška to jako, že si to nedokážu představit, co ta moje babička že prožívala. Manžela sotva pochovala, byl živitelem rodiny, vlastně vypálený dům, kde předtím žilo 10 dětí. Švagrová zemřela, měla 47 roku, manžel měl půl roku mu chybělo do 45, 44 a půl, švagr 42. Všetci zemřeli, co se týče buď infarkt, anebo mozkové mrtvice. Tehdy ten pan doktor řekl, že on si toho umí vysvětlit jedině tím, že oni museli kolikrát během té doby třeba utěkat, schovat se, někdy jenom třeba do lesa. Nebo třeba Němci přišli a v noci přišli partizáni dát třeba večeru, spát na to, že zabuchali na okno, takže vlastně pobudili celou rodinu. Takže takové nějaké, že ty strese, nebo jak bychom to nazvali, něco takového, že to každopádně působilo na ně. Musíte se vypořádat s tím, že vaše maminka byla vykořeněna, že jí v tom nemůžete pomoct, protože o ty kořeny všechny přišla. 10 členů rodiny zemřelo za tu pomoc parašutistům. To je to, s čím se musíte naučit žít, že musíte přijmout, že byla skoro jak sirotek. Sice měla sestru Marii, ale ta byla poznamenaná stejně. A samozřejmě to pak poznamená život i jejich dětem. Tak paní Doležalová k nám dorazila z Lyžáku, kde znovu teda ještě ráno zapálila vlastně oheň bez naděje. A my si toho velice vážíme, že je tady s námi.
Má tady doprovod, všechno to jsou příbuzné. Vnučky. Tak má tady tři vnučky, které ji budou během dnešního dne doprovázet. K noze, zbraň. Vzhledem k tomu, že to muselo být hodně těžký prožívat, nechci úplně být ten člověk, který donutí babičku to prožívat ještě jednou a ještě jednou, když to vlastně dělají vlastně spoustu novinářů, tak snažím se tomu vyhejbat a bavíme se o tom, jak se daří jahodám letos, nebo o tom, jaký mečíky vysadila. Babička pěstuje hrozně krásné mečíky, takže spíš se soustředíme na to, co je dobrý. Vždycky jsem přišla do bodu, kdy jsem třeba něco vybádala a obrečela jsem to. Třeba týden jsem brečela, když jsem zjistila, že maminka maminky byla po třetí těhotná, že my nemůžeme zjistit, jestli porodila nebo o to dítě přišla. A teď jsem potřeba 13 roků, než jsme teda ověřili úplně všechny instituce, kde byla, všechny věznice, případně tam matriky, nemocnice. Byla jsem v Auschwitz-Birkenau. Takže u mě to bylo přes psaní, přes ten pláč. To bych řekla, že je právě ta terapie. Jo? Člověk vlastně našel svoji cestu, jak se vlastně vyrovnat s tím traumatem, tím, že vlastně jakoby to studuje, zajímá se, hledá, podobně jako třeba Jarmila Doležalová. Domnívám se, že to je právě ta její terapie, jak ona vlastně ten život dokáže naplnit, jak to trauma zpracovat tím, že se tím zabývá a opíše o tom knihy. Je vás mnoho. Bych řekla, že spontánně vznikají taková terapeutická společenství, když se ti lidé setkají a mohou si navzájem pozdílet, co nemohli říct dřív třeba, nebo co se báli říct někomu, koho by tím zatížili. Ale pokud jsou to lidé, kteří prožili podobné trauma, tak oni jsou schopní o něm otevřeně hovořit, navzájem ho sdílet. Tam záleží, jak chcete mít vyfoukaný. Dobrý den, dámy. Ono je to opravdu takový osvěžující, protože pak máte s těma lidma zážitky, nějakou společnou historii. Víte, že jste byli tam na pietě a oni mají taky z toho dojmy. A můžeme o něčem povídat a něco vzpomínat. A poznáte lidi, kteří jsou stejně v uvozovkách postižení. Každý se s tím vypořádával po svým. Ale teď vidějí někoho, koho to zajímá, že jim to není lhostejný a že bere na ně ohled. Protože vy jdete a potkáte na ulici třeba paní, že o starou paní, ale vůbec netušíte, čím prošel ten člověk. Našich dní. Volinský čerty se vracejí domů. Jdu do Sovětského zvězu. Vagony jsou vykůrené, jsou však jednoduché. Ale co na tom? Vidět se v nich krásně. Vidět to cesta domů. Volinští Češi se vrátili. I pan Josef Martinovský se synem Alojzem, kteří po pohřbení svých blízkých odešli do řad prvního československého armádního sboru v Sovětském svazu bojovat za mír a porážku Němců. Po válce přijeli do Pravlasti, ale návrat to byl hořký. Josefa čekal komunistický lágr a velmi pohnutý osud. Naštěstí jej nezdílel sám, ale se svou novou rodinou, manželkou Boženou a dcerou Darinou. Ta se dodnes věnuje tatínkově odkazu. Spolu s Josívkem Řepíkem, který zažil malínskou tragédii na vlastní kůži, se historií českého Malína zabývali až do konce Josívkových dnů. Měli spolu naplánovanou cestu na Ukrajinu. Místo Josívka nakonec jela Josívkova vnučka Jitka. A jak moc se to prostě všechno připomínalo? Tady byl někde ten jabloňovej sad, co sázel děda. Mm-hmm. A tadyhle
vlastně bylo hospodářství. Tam se bydlelo a ve mlýně se mlelo. Tady byla taková plocha, kde přijeli vozy a tady vlastně takhle stál ten mlýn. No a tam jsou ty dva mlýnský kameny. Tady je kuchyň. Já říkám, tady vidím zdi. No. No a tam už jsou pak rozvaliny. Tady je bordel. To se stalo skládkou, no. Tohle je teda rodina Martinovských. Mlynář Martinovský. A Věra, naděje, láska. A Josef, můj tatínek. A to je z roku 1909 fotka a tohle to je poslední fotka rodiny Martinovských a to je Alice a Marie, které byly upáleny. Já jsem dokonce zůstala Martinovská i po několika sňatcích, protože vlastně ta rodina těch Martinovských by asi se roztratila, no, protože už by ty Martinovští nebyly. A já se teda vracím, protože si myslím, že je potřeba tady zapálit tu svíčku a těm Martinovským tady nějak na ně vzpomenout. No. Ta jejich potřeba naplnit tu bezpečnou vazbu s tím traumatizovaným rodičem je vlastně celoživotně nenaplněná a ty děti, ty vnuci, i pravnuci vlastně se snaží jakoby tu bezpečnou vazbu vytvořit s těmi rodiči. Ti rodiče, kteří jsou traumatizováni, dost často vlastně jednou tu vazbu jako jsou schopní navázat, po druhé nejistá, nestabilní a oni vlastně celoživotně hledají. A tady si táta zapisoval. A když dojdu na 13. červenec, tak je tam tohle. Adresy a úplně vytlačený. Vymazaný to datum. On prostě to pro něj skončil jeden život. No. A tahle ta společnost prošla válečným nějakým stavem a pak přišla do nějakého nového jakoby zvláštního budování státu a ti lidé neměli vůbec prostor pro nějaké zpracování, pro nějaké jakoby přijetí a smíření. Ten tam prostě nebyl. Máma moje. Oni říkali všichni Božička, Božinka. Tak Božička prostě ta byla úplně neuvěřitelný člověk, protože nejenom to vězení a všechny ty vzpomínky a tohle to všechno, to prostě ona dokázala jemu posílit a v poslední fázi ho i nosila prostě vlastně z postele do kuchyně na zádech, a když byl velmi potom nemocný, protože on měl prasklou srdeční chlopeň a tam si myslím, že to je až do toho fyzična, ta tragédie a ten smutek. Že mu to srdíčko prostě prasklo. No. 13. července 1943. Tehdy skončilo 9letému Josívkovi Řepíkovi jeho dětství. Celý dospělý život čelil svým hrůzyplným zážitkům připomínáním malínské tragédie. Jeho poslední cesta nemohla vést jinam, než do českého Malína. Myslím, že teda tady takhle my jsme dloubali tady z té strany. Já myslím, že není potřeba úplně moc hluboko, stačí úplně... No, tam... Ještě kořeny, když... Jo, teď asi jo. Děkuju.
je dobře, že jsme tady. Josefek je tady s námi. Je dobře, že jsi sem jela. Tak Josefku, připij se s námi. Čuť, čuť. Víš, jak to říkali na Volině? Děkuju. Na dědu Josefka. Na dědu. Na jeho statečnost. A já chtěla, aby se o Malínu dověděl svět. Člověka to donutí přemýšlet nejenom o tom celku, ale o těch jednotlivých lidech, který každý z těch lidí měl svůj osud. Každý z těch lidí měl svoji práci, měl rodinu, měl nějaký životní cíl, měl nějaký sny. A potom je najednou konec. Že člověk, když je ve špatnou dobu na špatném místě, tak se může přihodit to, že teda život jde úplně do háje. A že to ovlivní vlastně generace. Smířila jsem se s tím a zůstává to ve mně.